Ahoj kluci a holky. Dobrý den, milí rodiče a prarodiče. Zdravíme vás ve druhou adventní neděli. Každou adventní neděli vás učíme jednu sloku naší nové vánoční písničky. Jestli pak jste si zapamatovali tu první sloku. Já jsem si ji zapamatoval. No já jsem taky, ale pro jistotu si to zopakujeme. Co říkáte? Tahle ta písnička bude v C-čku. Ať se dobře hraje u stromečku. Než máří u stele otep slámy, zaspívejte si ji všichni s námi. Tak co, pamatovali jste si? Teď jestli si my pamatujeme tu druhou. Tak schválně dobře poslouchejte. Každý každému pohodu přeje, v kruté zimě ať nás láska hřeje. Lidi pomáhají si za díky, nedohaduje se nikdo s nikým. Dobře si to zapamatujte, abyste příští adventní neděli uměli už obě sloky a naučíme se zase další. A možná vám řeknu i, jaké tam jsou akordy. Tak se těšte příští týden. Ahoj. Ahoj. Každý každému pohodu přeje, v kruté zimě ať nás láska hřeje. Lidé pomáhají si za díky, nedohaduje se nikdo s nikým. Každý každému pohodu přeje, v kruté zimě ať nás láska hřeje. Lidé pomáhají si za díky, nedohaduje se nikdo s nikým.